Tak, zdraví vás Kubrt z kanálu Kubrt Gamer PC Games a to je YouTube, pak Twitch Kubrton a Trovo, samozřejmě kanál Kubrt 75. Je to multistream z retro hry, můžu říct retro, Call of Duty 2. A čeká nás sedmá mise v této hře. Vidíte teď na úvodní obrazovce, že máme 15. januára 43, 15, 45, minus 25, obležte se. Já jsem se oblík na misi, vyčistili jsme zvětšinu místností v jižním krídle radnice, neustále na nás přes okna polehá nepřátelské odstřelovače, které takto zabili už dvou našich mužů, tak dále. Definicí úsilního hrdinstva, tady máme hlavní ponuku. Ano, to je, dáme další, to jsou teprve závěry té šesté mise, kterou jste mohli vidět na mým kanále. Jinak středy Call of Duty 2 o 20.30 na kanálu YouTube Kubrt Gamer PC Games, takže jeden díl, jedna mise, jeden díl je ve středu. Ve 20.30, každou středu se můžete těšit z této hry. Víte, máme tu novou část téhle hry. Získávají úspěch u země. Víte, že první část této hry, první šest misí, bylo z ruský mise. Takže Rusko, z té ruské mise jsme byli úspěšní. A teď od sedmí mise. Tu máme novou výzvu, novou část bitvy z jiné části Evropy ve druhé světové válce, se můžete těšit. Takže vidíte takový preview této části hry. Každopádně vítám teď jednoho sledujícího na Twitchi. Tuto hodinu v 11 hodin večer samozřejmě streamu live na Twitchi, ale na kanálu YouTube, Kubrt Gamer, PC Games, samozřejmě ze záznamu, ten ty vrejka, tak kdo sleduje na YouTube, tak je to ze záznamu. Víte, že streamuju více her, i strategický simulátory, takže na kanálech Multistream, Trovo, Twitch, YouTube, můžete samozřejmě koukat i na další hry, nejen na Call of Duty, tady ta akční hra, taková oddechovka, pak tam mám samozřejmě manažery, simulátory a tak dále. Takže my jdeme dál v této krásné hře. A Severní Egypt, tak my jsme se teď z Ruska přemístili do Afriky, do Severní Afriky. Takže uvidíme, co nám přichystá tato hra, která je 17 stará, hrají po 17 letech, už si nepamatuju přesně, protože mi už několikrát dohrál a my jsme teď v Africe, tak pro změnu jsme se teď dostali ze zimy do tepla, tak jdeme na to. Jdeme na to. Tyhle, ale tam je rušno, kud, kdo tady střílí? Ty vole, to jsou SSáci, co to tady je? Jsem skočil SSák, ty vole. Tady jdem. Tak, kulomet a fašistně. Ano, jsem se ujal kulometu a jdeme do nich, parcha. Ano, teď už tady nemůžu nic víc, asi si tady použít. Takže už tady asi není co, o co bojovat. Čemu jsem bych potřeboval snipera tady na to. Takže. A parchanti, pomoc! Ajajajaj, tak to je husto! Uf, smutit. Musíme trošičku opatrněji na tu taktiku. Jerry's
Tady to tady hustý v Africe. V Rusku to bylo taky, ale samozřejmě jdeme do toho dál. Tady. Rot mi směřicky, kurva, samé mrtvola. Granáte. Tak to kusí. Teda, tak v té Africe je to taky krásný. Tak to jsem mrtvej. To bylo trošku po hlavě. Hloupě jsem zemrel, nevadí. No tak to je už jiná liga, 7. mise, teda vážení diváci. Držte palce, v této misi africký je to daleko těžší. Ty vole, granát. Tady to zase pík. Samopal. A tady je MP40, počká. By to chtěl sebrat. Tyba, jak já to seberu. Výměna, jíčko. Ale nevím, už jsem zapomněl nastavení. A to nechci nastavení. Vyber misie, vyber hráčů. Nastavení. Pohyb, pohled, střelba, používání. Použít screenshot, střelba. Změnit zbraň. 1, 2, prebít zbraň, hodit granát, hodit pohled, ne, to nechci, používání, obnovit pohledně nastavení, použít Ečko, už vím, Ečko. Ale to jsem nechtěl. Takže, k nábojům, tak si vezmeme německou zbraň. Ale granát, co vej? Tady se mi tady pletete, já nemůžu ustupovat, tyhle. Rusáci blázní. Ty vole, já se netrefím. Tyfa, jsem slepý jak patron. Ty vole, granáte. Ty vole, kurák. Enemy, nepřítel. Aj. Ty to nepřeskočil nebo co? Daj. No tak to nevím teda už. Aha. Jsme se zase z druhé strany.
to možný. Ne. Musím tady vystoupit. Ne. Tohle jako, kudy se tam dostanu? To nevím teda. No to nevím teda, kudy to jeho barová. Štiva, ty to možná. Lehnout. Tady se nějak dostanu, ne? Nedostanu. Jak se tam dostanu? No, fuj, tajba. No, jak se dostanu vedle, tyjo? To nevím teda. To teda nevím. Kucí, jak se tam dostanu? Tady nemůžu vystoupit. Tady taky ne. No ty vole. Já už fakt nevím. Tady? To tady je? Ne. Jo, tudy. To je bludiště tady, ty jo. Tak nic, no. Ale už nevím, kudy aspoň. Ježiš, jde to sem, teď se musím zorientovat. Jo. Tak bunker, bunker čisto, kucí! Bunker čisto. A teď kudy do Babarova zase? Aha, jsme zpátky. No a ti dám, dokud bude já, tak ty tady nebudeš, ty skopčáku. A ten můj. Asi víc tady neudělám. Tak to by bylo. To by bylo dobře být. Ty vole, ten mi dal. Nazdar Commodore 25, zdravím tě, moc dobře se nemám, jsem pořád mrtvej. Kurňa, to dneska do toho nějak nejde. A tady jsou ty skopčáci. Aj, granáte. Moc dobře se nemám. Jinak zdravím prvního diváka na Twitchi. No všichni na streamu, nevím, jsme tu jenom my dva asi, tak nevím, není koho zdravit. Ale jo, tak jako říkám, potom samozřejmě... Je to stream samozřejmě na Twitchi. Na Twitchi je to stream.
A hora. Tak co tady ten kulomet sbírka nějak? Taky nic, tam jsou vzadu. Nic. Takže jdeme dál. Budeme si tady podívat hru. My jsou všichni mrtví. Máme přebít. Musíme přebít. Kudy jdeme? S kama? Michal si víc. Pozor, kucí! Granát. Au. To je granáty. To je můj? Ne. Jdeme na ně kucí, jdeme, ura, ty vole, já nic nevidím, já nic nevidím. Já nic nevidím. To jsou ty skopčat. Kde jsou? To je granát. Granát, no. Komodore, to já to vedu dneska teda. Sedmá mise a není to jednoduché. Musíme gulomet, mozolky rozpěl, vacer kompase značí, vacero cílo, aha. Tak mě přebít. Uro, tam někdo? To je můj kuk. Desátní grot, to hajzlu. Ajajajajajaj. Až nevidím zase tady. Tak mám vědět, který je můj, tady se motáte. No, ty vole. No. Zase můj, ty vole. V té Africe je dusno, je tu dusno. Je tu dusno. Ich habe. Tu máš ty hajzle. Vole, tady je rusno. Rychle tady udělat další bombu. To tady řachne. Přebít. Ty vole, kde je ten Němec? Kde je Němec? Ah.
Hurá, hurá. Ty voláš mu helmou vítla, kriplovi jednou. Tady taky musíme dát plompu Express Recommando. A to budu já, tak vy to budete vždycky jako druhý skrčáci. No, vidíš, nic nepřátelské, muniční baterie. Úloha splněná, kucí, takže přebijeme. No, vidíte to, že to jde, když se chce. Stále Commodore jenom na streamu, no, zdravíme všechny na streamu, Commodora a Kobrta, ano, zdravíme. Já se na to teď chviličku vysmrkám. Je to dusno teda, se mi spustila rýma. Ale bojeme dál v africký mise. Jsme se přesunuli, sedmíme si do Afriky a teďka nám, teď musíme jít tam. Nevím kam. Všechno řachlo. Aha, tam ne. Podle mapy musíme jít. Nevím, jestli jdu dobře. Já nevím, kolem mapy. Asi jo. Tak musím asi nastoupit do toho auta, nebo co? Ne. Tak kam máme jít? Další sudy. Vidím další sudy. No, nevím, co mám vidět, nebo nemám vidět. Fakt se kucí, se schováváš, kurvadí bojovat proti skopčáku, ne. No, nevím, co teď mám dělat. Palivo mi rozstřílela jich. Co mám rozstřílet? Palivo, jo? Já nevím. Rozstřílela jich. Včera mi restartuje misiu. Nevím, co mám dělat. Musíme jít. Tady, jo, jo, ty sudy. Oh, sudy rozstřílela, ne, vím, ne. Umím německy, ty vole, asi. A jdeme už do nákladňáku, nebo kam máme jít, kucí. Přebijeme asi. Ha, ha, Ivan. Čeká na nezván. Tak co je? Otevři to. Desátník, Valis. No, Valis. Bojeme. No, dáme Blombu Express Recommando a jdeme Uro. Aha, já jsem vlastně z Africe. Jsou amíci kuci. Voják Stethem. Aha. Budu na granáty. Ty pičus. Hilfe, jo. To se zakompevovali kriple. Počkej. Tak co je, vykoukni. No víš, že to jde. Kucí, dva mrtví. Commodore pivo, ano, pivo. No, pryč. Granáty, pozor, granáty, vole. To vám tady to přiletělo. No, to je granáty. To už není granáty. To je vaše MP40, chlapci. Vaše, to je vaše domácí slivovička. Nevadí. Já jsem odvážný tojunák, tak pojď. Pojď, vykoukni. Teď jsem nelez, ty jsi idiot. Nechoď mi se... Ano, granáty, ano, správně s tou hod.
Ty vole, mám poslední náboj. Pytle, kde jsi? No tak vylez. Do hajzlu? Bo mě postřelil. Ta krysa mě postřelil. Ty vole. Tvoj ty vole. Jich je tady. Ty hajzle. Já mluvím. Pokud to budu já, tak ty to budeš druhej. No a teď co teď? Fouk jsem se lež, že to je můj ty vole. Nemám granáty do prdele. Ty vole, tady je Němců. To bylo odvážný, hoši, to bylo odvážný. Přebít. Kam jde? To je tady. Ty vole. Přebyka. Hrajeme na přebyku, kucí. Jestli jo, tak to je paráda. Na přebyku. Ty vole. No ty pičo, jsem se lek. Fuj. Tady je nějak moc lidí. Já si to tady vylidíme trošku. Oj. Nemáme granáty už. Samý Němec. Tak co je fire? Já ti dám fire, žujíš. Ups, pravá, levá. Je tady? Další kaput. Ty vole, on tu má 10 životů, ta svině kočičí. Je to normální, tady člověk do něj střílí. A on pořád žije. On pořád žije, ten kripl. To je německý. A hele, ten pinč, máme mapu. Pohledaj v bunkry nepratelské dokumenty, úloha splněná. Boj s kapitánem Princou. Přebijeme, nepřebijeme. Už nemáme granáty, ty vole. Nemáte kluci nějaký granáty po kapsa? Nemáte. Nevadí. Já myslel, že co ty nemáš? Co ty? Nic. No. To je taky nic. Mám jít kam jako. Jdeme dál, kluci, jdeme dál. Úloha splněná, lidi, že to jde. Takže, že by si mám mise byla splněná. Pane, naskočte, asi do nákladňáku. A máme to splněný. Takže, sedmá mise splněná, 31 minut, 27 sekund, děkuji za sledování. Pro kanál YouTube příští středu další mise Call of Duty 2 na Twitchi, vydržte chviličku, ještě bude 8. mise na Twitchi live pro Commodora, ale každopádně, protože to točím na epizody, takže musím ukončit tuto epizodku. Sedmá mise, první africká, hotovo, takže v další 8. misi příští středu na kanál YouTube Cobert Gamer PC Games. Ahojte.